8 hodin, 3 minuty a pokud se vám zdá, že tady Petr je zabrán, no já se ani nedivím, protože až vám řekneme, o čem je řeč, tak se budete divit taky. Prosím vás, vyšel nový kalendář, který je autář, jmenuje se Autář a vy v něm najdete přezdívky, svátky i horoskopy vašich aut. Jeho autorem je, vidíte, autorem je Vítek Novák. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré Vítku, ráno. Vy máte tolik času, že jste vymyslel nový kalendář? Tak já jsem student, to už tak bývá, že studenti mají času opravdu na zbyt. A zrovna tady u Autáře bylo toho času opravdu potřeba hodně, protože... No to bych řekla. Jednak jsme potřebovali nazbírat ta jména a přezdívky. To jsme, na to byl tým lidí, který to různě hledal na internetu, po internetových fórech, fanoušků, vlastně jednotlivých značek aut. Jo. A pak různé průzkumy a samozřejmě také ty horoskopy. Ty vám dodal kdo, pro Bůh? Ty jsme konzultovali s experty na dopravu, s policisty, protože ty horoskopy, se přiznám, že tak jako nevychází úplně z astrologie. Z čeho vychází? No, vychází právě z rad pro řidiče, aha, pro ta různá období, aha, pro které jsou ty horoskopy, takže aha, třeba v létě jsou vlastně tam různé rady, které se týkají řízení vozidla v letních měsících, v zimě. To mi naleze do hlavy, jak já poznám, že moje auto je ve znamení býka? No, horoskopy u aut se určují, u člověka je to podle data narození, u auta datum narození nebo výroby nezjistíme, takže je to podle data uvedení do provozu. Uvedení do provozu. Protože to má každý v techničáku, to je hrozně jednoduché, ano, si ano, to najít, tam je datum. Takže třeba vodnář tady máte, pokud jste uvedli auto mezi 21. a 18.2., tak šťastné období, plno síly, žádné mimořádné náklady, ano, spotřeba jakž takž a všimněte si jeho maska, jako by se smála. No, dobré. Horoskop na leden, že jo? Ano, no, to je lednový, no, vidíte. A teď čas si pořídit nové auto. Ano, a teď vám jenom ještě přečtu některé ty názvy, protože to stojí za to, tak třeba Postrach, Myšička, Karenka, Maluch, to víme, co je, jasně, Svišť, Miník, to je taky dobré, Pasák, nebo Pašík, nebo Pašák, ano, Esko, Otylka. Kabrouš. No, nádhera, nádhera. Tak mě tak napadá, co kdybychom někomu tady tenhle ten kalendář dopřáli teď, ano, jako mini dáreček. Pojďte nám zavolat na naše, nebo na vaše oblíbené telefonní číslo 596 11 33 55 a získáte autář. Pokud máte doma třeba takovou rozárku nebo felušku například, to byste mohli mít klidně, pumíka, anebo kruzíka taky. Co studujete, Vítku? Že jste se už tu... máme Hanku, pardon, už máme Hanku, aha, na telefonu. Tak Hanko, ne? Co vy máte doma? Máte jméno pro vaše auto? Dobré ráno. Dobré ráno. Jak se jmenuje vaše autíčko? Nijak. Vy mu nijak neříkáte? No tak víte co? Musím začít podle kalendáře nějaké, pěkně najdeme. Tak a nijak, když se neříkáte, no, co? Nám bylo strašně líto těch aut, které se jako nijak nemenují a kterým lidé říkají prostě auto. Tak jsme dali 5. srpna svátek všech aut, kterým jejich majitelé říkají auto. Tak to je výborné. 5. srpna, 5. srpna budete slavit další svátek, máte z toho radost? Určitě. Říkám, že vy jste vymyslel úžasnou záležitost, že člověk má další důvod k oslavám, že jo? No tak hlavně to auto, tak zase jako člověk, no tak asi nakonec to bude tak, že to bude slavit člověk, ale myšleno to bylo tak, já auto můžu načepovat, že jo? No, může, ale jako, Aničko, my se s vámi loučíme, my si tady budeme povídat, díky, dál, jak vidíte, Gabča je úplně k nezastavení. Mějte si moc hezky a auta, užijte si to. Taky moc díky. Takže jak by měl podle vás člověk slavit svátek svého auta? Vzít ho aspoň na tu myčku, anebo mu dolít vodu do ostřikovačů, nebo prostě cokoliv, ale trošku mu dopřát, nebo na něj promluvit aspoň, že? Já bych možná poradil, nekstít ho hlavně tak, že oni rozbijeme tu láhev. Ne, to ne. Ale tak ono je prokázáno různými průzkumy. V Británii třeba dělali průzkumy, že opravdu řada řidičů na auto mluví, nebo za jízdy, že s ním prostě hovoří. Ano. Tak třeba mu něco hezkýho říct, no. Aha. No vždycky řeknu po jízdě, když mě od někud přiveze, tak říkám, dík, jsi pašák. Tak to je dobrý, protože někteří lidé mu jenom nadávají, když nejede, tak vy jste zrovna ten, který právě takové... Vítku, co studujete, že jste měl čas udělat autář? Žurnalistiku. Aj. Dobře.
Maria, no, tak, no. Kolik vám pomáhalo kamarádů? Bylo nás asi 5 na to, různých spolužáků. My jsme se ptali řidičů, jednak právě, jak jsem říkal, na tom internetu, ale i tak jako opravdu napřímo. No vidíte, ale vy máte cenná data, jak jsme na tom my, čeští řidiči? Tedy vy jste říkal, že kolik to procent neříká nějak autu? 70%. 70%? No, podle průzkumu prostě 30% řidičů má přezdívku pro své auto. Uh-huh. Ty přezdívky vychází buď to se samotné značky, ano, nebo z modelů. Ono, jak když se tomu dá nějak říkat tomu modelu, když je to třeba nějaké číslo, tak tam vidíte, těžko vymyslíme. Vidíte, to je etymologicky úplně jako cenný fakt? No, vidíte, no, to. No. A nebo jsou ty přezdívky podle barvy. Je tam kraxna? Krásná tam tuším je, něco, jo, takového hanlivého tam určitě je. No a tak já mám takovou jako trošku pro vás otázku, která souvisí s tématem. Myslíte, že má auto duši? Auto určitě má duši, protože když se nad tím zamyslíte, tak auto už dávno není jenom stroj. Když to porovnáte s jinými přístroji, které prostě denně používáme, mikrovlnka, nikdy prostě nemluvíme o mikrovlnce. Jako se vás ptám, viděl jste autopohádky? Autopohádky, to jsem neviděl. Tak teď provídka autopohádky, nebo respektive písnička z nich. Auto má duši. No, mimochodem, film Auta, třeba nevím.